Zdravím, dobrý den, pane docente, slyšíme se dobře? Jo, dobrý den, slyšíme se. Super, super, tak já se taky sundám sluchátka, aby jsme se dobře slyšeli. Tak, vítám ještě jednou naše diváky u dnešního live streamu a rozhovoru z terénu. Na druhé straně vítám pana docenta Ondřeje Šimetku, přednostu gynekologicko-porodnické kliniky Fakultní nemocnice v Ostravě. Ještě jednou krásné ráno. No, krásné ráno, dobrý den. Jak se máte dneska? Jo, já jsem dobře, dobře, děkuju. Jsme takové hektické ráno, protože každý den máme jako takové jednání krizového štábu v nemocnici. Pak jsme tady měli, chystáme takovou jako složitější porodnickou operaci na dnešek, ale mělo by to být všechno už připravené, tak teďka je velký klid. Výborně, výborně. Tak o tom si určitě budeme povídat, jak se vlastně změnila vaše práce v době koronaviru. Budeme si povídat o tom, jaké riziko hrozí nebo nehrozí tedy těhotným ženám a ženám po porodu těsně. A já jsem ještě dneska ráno zjistila, že jste byl vlastně na misi s Lékaři bez hranic, takže budu určitě ráda, pokud nám třeba řeknete i něco krátce v závěru o tom. Tak můžeme se do toho pustit? Můžeme, no. Uvidíte. Skvěle. Tak jo, tak možná, jestli nás provedete třeba vaším dnem v současné době, a vy už jste něco zmínil, tak jak se vlastně proměnila vaše práce na klinice v kontextu koronaviru? No, podívejte, ta práce se proměnila vlastně jako úplně. Jo. Tím, jak my jsme poměrně jako velké pracoviště, které zajišťuje komplexní péči v oblasti porodnictví, gynekologie, onkogynekologie. Jsme patříme mezi 12 perinatologických center v České republice a tím objemem té centra. Tak, slyšíme se? Jo. Tak patříme mezi největší centra. Máme velkou pádovou oblast, asi 1,3 milionu lidí a kolem nás je další 9 porodnic, které nám referují tyhle předčasné porody. V té onkogynekologické péči taky patříme mezi asi 5 největších onkogynekologických pracovišť v České republice. Jsme referenční pracoviště pro urogynekologii, endometriózu, dětskou gynekologii, zajišťujeme výuku pro porodní asistentky, studenty všeobecného lékařství, přednáškovou činnost, vědeckou výzkumnou činnost. A to všechno jsme vlastně museli změnit, jo, ale úplně jako od základu. A od té doby, co vypukla ta epidemie, tak jsme se vlastně soustředili pouze na takový jakýsi akutní provoz, zaměřený vlastně jenom na ty těhotné a na onkogynekologické pacienty, jejichž péči jsme nemohli odsunout a všechno, co šlo odsunout, tak jsme na základě doporučení a těch mimořádných opatření vlády vlastně odsunuli a museli jsme to celé přeorganizovat. To znamená kompletní ambulantní péči, plánované operace, výuku, všechny ty věci se museli přeorganizovat. A největší změna byla asi v práci toho našeho lékařského kolektivu, protože ten jsme rozdělili vlastně na 3 týmy, nás je dohromady v práci asi 35 běžně, má 35 lékařů, takže jsme to rozdělili na 3 týmy a ten tým vždycky poskytuje péči 24 hodin a potom odchází domů a střídá ho další tým. Smyslem toho je, aby se týmy moc nepotkávaly, kdyby náhodou někdo se někde nakazil, tak ať v rámci těch karanténních opatření nejde celý ten kolektiv prostě domů na karanténu, ale ať prostě ty další dva týmy ho můžou zastoupit. Takže jako hodně organizačních změn. Vy jste zmiňoval hodně organizačních změn, to věřím, že vyžaduje spoustu právě jako zásahu managementu a tak dále, alokace kapacit, časový management a podobně. Kdo všechno se třeba na těchto změnách podílel? Kdo je s vámi nastavoval? No, většinu jako naše úzké vedení kliniky, to znamená já, strachní sestrou a se svým zástupcem, jsme v kontaktu, byť se nevidíme denně v práci osobně, ale píšeme si, voláme si, máme nějaké WhatsAppové skupiny pro ty jednotlivé týmy, máme WhatsAppovou skupinu pro celou tu kliniku, snažíme se nějak předávat ty informace, zase ty lidi úplně nezahltit, ale nějaké ty základní informace se předávat musí a ty naše pravidla jsme si vlastně nastavili sami, samozřejmě v souladu s těmi obecnými pravidly, které platí pro všechna pracoviště ve fakultní nemocnici, ale ta organizace byla na nás. Jakým způsobem v současné době komunikujete s kolegy ze zahraničí? Vyměňujete si nějak třeba know-how ohledně právě třeba těch těhotných žen v současné době?
Tak jsou různé facebookové skupiny, kde jsme přihlášení. Já jsem asi ve třech nebo ve čtyřech, kde prostě každý píše něco. Ty informace si člověk musí filtrovat. My vlastně v dnešní době nemáme jako přístup k jiným informacím, než mají lajci, když to tak řeknu, protože většina těch informací jde z internetu, z Facebooku. Nejsou žádné vědecké články o covidu, protože samozřejmě jako seriózní publikace to trvá minimálně půl roku až rok, když se něco opublikuje. A tahle ta epidemie je krátká, je to pro všechny nové, takže každý něco jako píše nějaké zkušenosti. A výhodou zdravotníků si myslím, že je schopen se v tom nějak zorientovat, odfiltrovat takový ten emoční balast a vzít si z toho ty informace, které potom nějak zpracuje a snaží se to potom přetlumočit těm lajkům, protože ti se v tom vyznat samozřejmě jako nemůžou. Věřím, že těhotné ženy právě se mohou obávat a určitě se hodně, hodně ptají. Tak pojďme rovnou k ním. Co tedy riziko u těhotných žen? Je tam větší? Nakazí tedy koronavirem? Já se k tomu dostanu. K tomu, jak jste říkal, k tomu strachu. Ten strach byl na začátku poměrně jako velký u těch těhotných, protože jako zoufale chyběly informace. Jo. A to, co z médií šlo, takové ty katastrofické zprávy prostě, které šly z Číny, z Itálie, Španělska, tak ty musely být velmi zneklidňující, teda si myslím, pro těhotné ženy. A vlastně se tam nikdy o těhotných nemluvilo. Vždycky se to bralo tak nějak šmahem a paušálně a vypadalo to jako dramaticky skutečně. A tam byla taková jako úvodní panika mezi těhotnými, protože nebyly žádné materiály pro ty těhotné. Teďka s postupem času si myslím, že už jsme trošku jako otupělí vůči těm zprávám a taky už máme víc těch informací a vznikly nějaké informační materiály, ke kterým ty těhotné mají přístup. To je fajn. A k tomu vašemu dotazu, ty těhotné nejsou nějak zvlášť jako náchylné k získání té infekce než jiný člověk. Běžná populace. Já jenom ještě možná připomenu našim posluchačům, že právě pan docent byl velkým pomocníkem ve vytvoření naší prezentace o koronaviru u těhotných, kterou můžete si stáhnout na našich webových stránkách a pročíst si ještě podrobně, ale my jsme právě pozvali pana docenta do rozhovoru právě proto, aby jsme to ještě znova a celé prošli, protože těch dotazů k nákaze koronavirem těhotenství nám i tak chodí celá řada. Takže tedy říkal jste, že není to riziko větší u nich. Co třeba riziko těžšího průběhu u těhotných? Je zde vyšší riziko, že třeba u nich to bude mít nějaký závažnější průběh, pokud se tady nakazí? Já jsem trošku ztratil váš zvuk, nebo se to jako nějak výrazně stlumilo. Nevím, jestli mě slyšíte vy dobře. Slyším vás dobře, už? Jo, tak dobře. Já tady nastražím uši. Jasně, tak já budu mluvit klidně. Nějaké věci, pardon. Hlasitěji, určitě. Ten dotaz byl, jestli ten průběh u těhotných může být horší. Mm-hmm. Nezdá se. Těch zpráv zase je velmi málo a vycházíme z toho, co bylo publikováno v Číně do značné míry. Předtím je nutné se mít trošku na pozoru. A zdá se ale, že u většiny těhotných se to onemocnění projevuje jako běžné nachlazení, u některých dokonce zcela bez příznaků a je popsáno pár těžších případů, ne, ale v České republice. V České republice my komunikujeme s kolegy z center a z různých jiných porodnic a víme přibližně asi o 8 až 10 těhotných ženách, u kterých byl potvrzen koronavirus a covid a ten průběh byl v podstatě ve všech případech je velmi lehký. A co třeba a vlastně přenos toho viru a na samotný plod, na to miminko? Jak je to u koronaviru? Tak, to je zajímavé, na to se ženy ptají často, pokud se nakazí koronavirem v těhotenství, jestli se to může přenést na ten plod v děloze. Tohle to prokázáno jednoznačně nebylo. Všude se objevil jeden případ v médiích, kde neví úplně přesně, jestli kdy k tomu došlo, k tomu přenosu, ale jinak se neprokázal přenos viru z matky na plod přes placentu v děloze, to je důležité. Nebyl prokázán žádný případ, zase byl jeden nebo dva spekulativní případy, ale jinak nebyl prokázán žádný případ přenosu při porodu, to znamená, že to nepřenáší přes ty poševní sekrety a nebyl prokázán virus v mateřském mléce. Tam naopak byly prokázány protilátky proti tomu viru, což jako jsou teda ochranné protilátky.
Myslím, že my jsme v té prezentaci právě měli i to, že tedy nákaza koronavirem u matky by neměla být důvodem k odloučení, že maminky od toho miminka. Je to tak? Je to tak. Ty přístupy k tomu jsou ale různé ve světě a tam je totiž to, že to miminko teoreticky se může nakazit od té matky při tom těsném kontaktu při kojení a když ta matka pečuje o to miminko, nebo ta infekce se přenáší kapénkami a dotykem přes plochy, tak v důsledku toho, že nelze kojit na dálku samozřejmě, tak v důsledku toho kojení, toho těsného kontaktu může teoreticky dojít k nákaze toho miminka. Nemělo by to být, ale podle všech dostupných informací důvodem k tomu, aby se oddělovali matky a novorozenci, protože to na to by paradoxně mohlo napáchat více škody než užitku. Je ale nutné dbát nějaké zvýšené ochrany, to znamená, ta matka by měla mít masku, měla by mít zvýšenou hygienu ruk a tak dále, prostě jako zvýšená hygienická opatření, ale měla by kojit, protože to kojení má nespochybnitelný přínos. Určitě. Ještě nám přišlo spousta dotazů právě na předčasný porod. Pokud by teda žena byla nakažená koronavirem, je tady vyšší riziko předčasného porodu? O tom se píše a bylo několik případů, kde se ten předčasný porod přičítal té infekci koronaviru. Těžko říct, jestli ten virus přímo to vyvolává, spíš ne, spíš to jsou ty celkové zánětlivé změny v organismu v reakci na tu infekci. A tohle je věc, která byla popsána častěji s touto infekcí. Zase hodně těch dat jde z té Číny a tam si myslím, že je nutné být obezřetný. Dokonce i co se týče třeba doporučení na způsob porodu, protože v té Číně většina těch novorozenců od těch covid pozitivních matek byla porozena císařským řezem, což se ale v Číně děje i jaksi mimo covidovou epidemii. Jsou oblasti, já mám osobní zkušenost z toho, přednášel jsem tam na několika velkých pracovištích v Číně a oni ve většině těch provincií, obzvláště východních provincií, mají třeba 75 až 80% všech porodů ukončených císařským řezem. To je prostě jejich styl porodnictví, úplně odlišný od toho našeho. Takže ty jejich data je nutné interpretovat opravdu s velkou opatrností. V kontextu vlastně té kultury, která tam lokálně je. Pojďme možná k doporučením tedy, co mají ženy, které teď nejsou tedy nakažené, co by měly ženy, které jsou těhotné, zatím jsou zdravé, dělat, aby se nenakazily? Jsou pro ně nějaká speciální opatření doporučená? Ani ne. Zaprvé by neměly panikařit. To si myslím, že je bod číslo jedna. A měly by zachovávat, podívejte, těhotné ženy se o sebe starají trošku víc než mimo těhotenství, stejně tak jako tak. Měly by zachovávat zvýšená hygienická opatření, možná se v této době ještě více izolovat, ale to je stejně doporučeno vlastně všem se víc izolovat, nosit roušku, omezit nějaké návštěvy a tak dále, to se teďka stejně neděje. A prostě tak nějak jako přečkat to těhotenství v pozitivní náladě, protože ten stres si myslím, že může napáchat víc škody, než ta infekce samotná. Určitě. A co by třeba právě žena, která možná na sobě pociťuje příznaky toho onemocnění, ať už teda je to covid nebo je to chřipka, co by měla dělat, pokud má třeba právě kašel, zvýšenou teplotu, co by měla v tu chvíli udělat? No, měla by kontaktovat svého lékaře, to zcela jistě. Pokud má příznaky, tak by se měla testovat určitě. A pokud ten její stav je lehký, tak by prostě měla zůstat na domácí léčbě a ono to jako odezní časem. My jsme měli jednu takovou pacientku, máme teďka v péči, která byla, teď si myslím, že kolem 30. týdne těhotenství, měla příznaky, byla otestována pozitivně a měli jsme ji tady na jedné nebo dvou kontrolách. Byla v celkově dobrém stavu, akorát jsme zkontrolovali prostě to těhotenství a šla zase domů a měla domácí léčbu. Vy jste zmínil, měla by kontaktovat svého lékaře, tak v tuhletu chvíli gynekologa tady nebo praktického lékaře? Asi praktického lékaře určitě a gynekolog by měl o ní vědět. Ty gynekologické prohlídky, nebo ty porodnické předporodní prohlídky by měly probíhat
nějakých intervalech, pokud ta žena má nějaké příznaky, tak je v dnešní době, ano, nemá dokonce příznaky, tak je v dnešní době spíš doporučeno trošku ty intervaly jako protáhnout. Nezastavit tu péči samozřejmě úplně, ale pokud to lze protáhnout ten interval mezi těmi kontrolami, tak je protáhnout. V našich doporučeních běžně je, že kontroly u zdravých těhotných by měly být v intervalu 4 až 6 týdnů. Tak v dnešní době by to bylo spíš těch 6 týdnů, ale zároveň by měla absolvovat takové ty vyšetření, které jsou vázané na ten nějaký konkrétní časový úsek v tom těhotenství, jako je třeba prvotrimestrální screening, test na cukrovku mezi 24. a 28. týdnem, ultrazvukové vyšetření ve 30. týdnu. To by mělo probíhat v těch intervalech a nemělo by se nějak moc posouvat, ale ty běžné kontroly jistě lze odsunout až na ten interval těch 6 týdnů. To jsem moc ráda, že to zmiňujete, protože to byla určitě otázka, která nám také chodila často, jestli vlastně ženy mají nebo to mají odložit, tak přesně na ty velké kontroly určitě chodit včas, protože to je důležité kvůli tomu konkrétnímu týdnu. Jak jste říkala, ty postupné kontroly možno třeba o týden, dva odložit, protože ženy se častokrát bojí, že by se právě v té čekárně mohly nakazit tím koronavirem, nebo obecně se bojí chodit ven, že chodit do nemocnic, tak ale jsem ráda, že jsme akcentovali to, že na ty velké screeningy zkrátka by chodit měli s rouškou a umít si. Oni s tím paradoxně dneska ale mají problém trošku, protože někteří gynekologové zavřeli své ambulance, buď na začátku z důvodu, že neměli ochranné prostředky, nebo byli v karanténě v těch úvodních týdnech, někteří prostě zavřeli. Takže spousta těch těhotných má paradoxně jako problém se vůbec jako dostat k tomu lékaři. Nám se třeba zvýšil počet screeningových vyšetření a počet ultrazvukových vyšetření, protože ty ženy jako si hledají pracoviště, kde se to dá udělat. A to riziko nákazy v tom zdravotnickém pracovišti samozřejmě existuje, ale paradoxně na tom zdravotnickém pracovišti jsou dodržovány všechna ta opatření, která se mají dodržovat. Já si myslím, že mnohem větší riziko je, když ta žena si jde potom nakoupit někam do obchodu v tom zdravotnickém zařízení. To riziko je skutečně jako velmi malé. Třeba u nás máme při vstupu do budovy takový triážní stolík, kde sedí dva medici, kteří všem měří teplotu, ptají se těch lidí, kteří tady k nám vstupují, na příznaky, na kontakty a tak dále. Žádáme potom doprovod těch těhotných a jiných pacientek, aby zůstal venku, aby nešel potom dál do té čekárny, abychom prostě minimalizovali počet těch lidí v té čekárně. Snažíme se objednávat ty těhotné na konkrétní časy, tak aby se nehromadili v té čekárně. Snažíme se, aby seděli prostě v nějakých těch odstupech od sebe. To riziko prostě v tom zdravotnickém zařízení si myslím, že je skutečně jako minimalizované maximálně. Dobře, to určitě věřím, že naši posluchači rádi slyší. Kam byste je třeba odkázala právě pro radu? Pokud třeba jejich gynekolog právě v tuhletu chvíli nefunguje, nemají šanci se s ním poradit, kam by se ženy měly obrátit pro radu? Poskytujete vy třeba, máte nějakou poradnu právě ohledně třeba té současné pandemie, kam vám lidé mohou nebo ženy mohou volat, případně napsat? No, my jsme byli porodnice, která neměla Facebook, jako jedna z mála, a ten jsme teda založili, dneska je to vlastně přesně měsíc, založili jsme Facebook a na tom Facebooku se snažíme dávat, na ten Facebook se snažíme dávat nějaké informace, mimo jiné ten váš leták, který byl moc pěkně udělaný, nějaké naše vlastní informace, nějaké mediální výstupy naše a to mělo teda, musím říct, neskutečný ohlas, ten Facebook má dneska v tom měsíci asi 2000 sledujících a dosah snad nějakých 350 tisíc lidí, tak jsem byl z toho překvapen. A tam ty těhotné si to čtou a můžou nás kontaktovat přímo vlastně přes ten Facebook a my na to odpovídáme. Dál běží naše poradny pro těhotné, běží poradny pro riziková těhotenství, takže to tam. Ale jak říkám, ta panika byla spíš v těch úvodních týdnech. Myslím, že dneska ty těhotné už víc těch informací mají a už jsou takové jako sklidněné a spíš řeší ty praktické věci jako porod, rouška u porodu, otec u porodu, zákaz návštěv. Tohle to je trápí jako mnohem víc. Určitě, to právě byla určitě jedna z mých posledních otázek otcové u porodu. A jak se vlastně na tu celou současnou situaci ožehavou díváte? Já jsem, že jo, také lékař, takže můžeme se o tom povídat z toho lékařského hlediska a právě možná ukázat, že nám právě tu stránku právě odbornou. A co vy a otcové u porodu? No,
Ministerstvo zakázalo přítomnost otců u porodu. Bylo to po dohodě s odbornou společností a já ty důvody chápu v úvodu té epidemie, kdy skutečně jako nebyly ty ochranné pomůcky a nevědělo se přesně, jakým směrem se to vyvine. A já jsem to jako osobně nepodporoval, tak chápu ty důvody a taky chápu to, že každá porodnice má trošku jiné uspořádání a my máme to štěstí v tom, že máme samostatnou budovu, máme jednolůžkové porodní pokoje, nemáme žádnou takovou tu první dobu porodní společnou pro více pacienty. Vlastně ta naše rodička je na jednom jednolůžkovém pokoji s vlastním sociálním zařízením od začátku porodu až do konce. Tak to je výhoda toho našeho uspořádání a ta naše budova je naštěstí jako nová. Ale chápu, že v některých porodnicích to mohlo činit problémy, chápu i ty obavy, že by každá další osoba teoreticky může tu infekci přinést do té nemocnice a byly tam obavy z toho, že kdyby se nakazil personál, který by následně musel jít do karantény, takže by vlastně se ta porodnice musela zavřít. To se skutečně stalo třeba tady u nás v regionu. Na začátku té epidemie, když se vraceli ti lyžaři z Rakouska, z Itálie, tak ve Frýdku místku vypukla taková menší epidemie a vlastně se zavřela celá porodnice na 2 týdny. A toho se všichni báli. Takže z toho vyšel ten zákaz otců u porodu. To, co tam ale nebylo jak vlastně jako domyšlené, z mého pohledu bylo to, že minister tam v té zprávě potom řekl, že se to vlastně netýká návštěv nezletilých. Takže na jedné straně jsme omezili přítomnost otců u porodu, kde ten otec je jenom s tou rodičkou na jednolůžkovém pokoji, ale paradoxně bychom je teoreticky dál mohli pouštět jakoby na návštěvy na oddělení 6 nedělí, kde je to opravdu jako nevhodné. Tam jsou dvoulůžkové pokoje, je tam větší pohyb těch pacientek. Tam si myslím, že ti otcové by jako chodit neměli. Ale tím, že nemohli k tomu porodu, tak oni se zase jako začali domáhat toho, že chtějí vidět tu rodičku a miminko, já to zcela chápu, takže jsme jim umožnili to, že vlastně hned po tom porodu můžou přijít na ten jednolůžkový porodní pokoj, strávit ty první poporodní chvilky s miminkem, s tou svojí partnerkou na tom bondingu a je to jako hezké, oni jsou za to vděční, jsou rádi a ta následná opatření všichni chápou, takže už potom nechodí na ty návštěvy na 6 dní. Jasně, jasně. A tak věříme asi, že právě jak jste zmínila s tím, že budou už ochranné pomůcky třeba, tak se to možná za chvíličku se rozvolní, ale určitě bude potřeba dodržovat přesně ta opatření. Tatínkové by prostě měli poslouchat, co jim sestřičky řeknou, obléct se do všech obleků a zkrátka následovat. Ale oni jsou velmi disciplinovaní, já je musím jako pochválit. Pro ně platí stejná opatření jako pro všechny, to znamená při vstupu do budovy měříme teplotu, poučujeme, vyplňuje se ten dotazník, dostanou masky, čepice, pláště, návleky a jdou té svoji partnerce a oni, my jsme neměli jediný problém, teda musím říct. A oni se vlastně po tom porodu potkají maximálně s jednou porodní asistentkou, která má taky ochranné pomůcky, takže to riziko je skutečně jako minimální. To je skvělé, to věřím, že naši posluchačky rádi slyší. Tak možná, pane docente, je něco, na co jsem se nezeptala. A co myslíte, že by ještě právě těhotné ženy nebo ženy, které těhotenství plánují, nebo ženy, které čerstvě porodily, měly vědět? Hodně se ženy ještě ptají na ten virus v časném těhotenství. Mm-hmm. A tam zatím jako moc informací nemáme. Obecně se dá považovat většina virových onemocnění v prvním trimestru za nebezpečných, ale my nemáme informace o tom COVID, o tom koronaviru, protože ty těhotné prostě, jako ten časový okamžik, kdy to vypuklo ve světě, je zatím relativně krátký a ženy se ptají, jestli to nemůže mít vliv na vrozené vady a tak dále. Zdá se, že spíš ne, ale přesnou odpověď dát jako nemůžeme v této době. 100% se to neví. Tak až se to třeba bude vědět, tak se potom spojíme znova a uděláme s vámi další rozhovor. A poprosím ještě naše posluchači, pokud byste měli nějakou otázku, napište nám ji teď do chatu. My si ještě krátce s panem docentem řekneme právě o té misi, nebo o těch misích, protože jich bylo několik. Lékařů bez hranic, můžete nám krátce popsat, co jste na nich dělal? No, já jsem pracoval s Lékaři bez hranic vlastně od roku 1999. Mm-hmm. Jo, od roku 1999, vlastně jako druhý Čech vůbec. A byl jsem asi na 5 nebo 6 misích na východním Timoru, Srí Lance, v Libérii a tak dále. A později jsem pracoval pro OSN a ten poslední rok, celý rok 2019, jsem strávil na východním Timoru
ale to bylo s Královskou australskou chirurgickou společností. Na těch prvních misích s Lékaři bez hranic většinou jsem pracoval buď v nějakých válečných konfliktech, to bylo na té Sri Lance, nebo na východním Timoru, to byla taková doba, kdy ten východní Timor získal nezávislost, proběhly tam takové opravdu jako masakry po tom získu nezávislosti a to byla taková jako urgentní mise, kde se nebyl jako gynekolog, ale byl tam jako takový tropický lékař a urgentní lékař a měli jsme epidemie spalniček, malárie, horečky, dengue. Na té Sri Lance v době toho konfliktu válečného, který tam probíhal dlouhou dobu, tak to už jsem byl jako gynekolog a porodník v uzavřené zóně se spádovou oblastí asi 500 tisíc lidí a byl jsem tam vlastně jediný porodník na celou tu oblast. To bylo jako dost šílené. A to bylo přímé poskytování péče v těch akutních situacích. Ale později jsem pracoval s OSN a právě s tou australskou společností jednak jsem poskytoval tu odbornou péči, ale taky jsem školil porodní asistentky, hlavně na tom východním Timoru, kde jsem byl celkem pětkrát vlastně už. A ten poslední rok jsem školil místní lékaře vlastně směrem k atestaci. Takže celý rok jsem strávil se skupinkou 6 doktorů, kteří byli jako nadšení a hrd do té práce a měli vystudované všeobecné lékařství, rok až 2 roky praxe v nějakých takových menších horských zdravotnických střediscích a přihlásili se na ten specializační program v oboru gynekologie porodnictví. Já jsem byl jejich školitel a celý ten rok jsme dělali porody, operovali, šili, vizity, přednášky a tak dále. Super, nechci říct super, ale zní to opravdu, opravdu zajímavě. Určitě si vás pozveme ještě potom do Luno podcastu, abyste právě o tom studentu medicíny ještě popovídal, protože řada z nich se třeba na mise chystá, takže určitě by je to zajímalo. Já se rychle ještě podívám, jestli nám přišly nějaké otázky. Tak vidím tady jednu otázku, která se sice netýká covidu a těhotenství, ale je to tady otázka, zda když někomu teče krev z prsní bradavky a ta žena není nemocná ani nemá mechanický úraz, tak možná asi je otázka, co by to mohlo znamenat, nebo možná kam asi zajít s takovým příznakem. Tedy krvavý výtok z prsní bradavky. Z toho dotazu nevyplývá, jestli ta žena je těhotná nebo kojí, nebo jestli je netěhotná, jestli je starší, tak je, není asi bych kontaktoval gynekologa jako určitě svého, aby se na to podíval. Tohle to jsou věci, které si špatně jako teda po telefonu, aniž by to člověk viděl, tak špatně se radí, ale obecně by z bradavky krev vytékat neměla. A jestli dobře, je po porodu dobře. A kojí, tak samozřejmě jako tam může být nějaké jako mechanické poranění při tom kojení, ale s tím bych se asi obrátil jako konkrétně teda na svého gynekologa. Určitě, určitě, Natálko. Takže možná vyřídit kamarádce tady, že obrátit se určitě na gynekologa, protože z bradavky by tady krev vytékat neměla, jak říká pan docent, takže určitě řešit co nejdříve a možná teďka první zavolat nebo napsat e-mail. Tak jo, moc děkuji, pane docente, že jste se na nás udělal čas. Děkuji moc za vaši spolupráci na těch materiálech, které jsme tady zmiňovali. A určitě, pokud by naši posluchači měli nějakou otázku, tak nám ji můžete poslat do zprávy a my vám ji ještě rádi dodatečně zodpovíme. Pane docente, nevím, jestli u vás je možné se podívat na vaše pracoviště, nebo jestli jste v kanceláři a není tam nic moc v vozovkách zajímavého. My většinou, když jsme byli třeba na záchrance s paní Poštovou, tak nám ukázala, jak tam pracují. Co vy? Máte tam něco zajímavého, co bychom se mohli podívat? No, tak my máme spoustu zajímavých věcí, ale všude leží i pacienti a to by se asi jako nepotkalo s pochopením. Jasně. A je to budova, která má 4 patra a poměrně taková jako rozsáhlá, tak, ale hlavně všude jsou jako pacienti, tak tam asi bych vás jako netáhl, ale my jsme měli jako velké štěstí, že se nám vlastně podařilo loni, to bylo v roce 2019 v lednu, otevřít úplně nové křídlo celé té naší kliniky, které to byly plány, které jsme tady měli asi 10 roků zpátky, potom se podařilo získat jako poměrně velké investiční prostředky, postavit celé nové křídlo, které tady vidím z okna, a to je jako opravdu jako krásné pracoviště a zejména je tam nádherné pracoviště, ta neonatologie, které je velmi moderní, tak to
by stálo za to to někdy jako ukázat, ale spíš asi nějak nafotit, nebo ne to úplně jako procházet. Jasně, v rámci nějaké plánovanější reportáže. Tak jo, máte nějaký vzkaz na závěr, než se rozloučíme s našimi posluchači? Ne, nemám vzkaz, ne. Jako popřál bych asi spíš všem štěstí, ať z toho takzvaně nezblbnou v uvozovkách, že existují i jiné nemoci, než, nebo existuje běžný život samozřejmě, ne, všechno se to teďka točí kolem toho koronaviru a covidu a máme pocit, že to všechno jako zastavilo a tak jako život běží dál, ono to jako přejde zase a zase bude trošku líp. A já osobně se trošku jako obávám těch následků spíš. Jo? Jako je krásné zvládat infekci, ale myslím si, že je nutné se dívat i na to, co vlastně jako přináší ta opatření. A myslím, že ta opatření, která teďka tak ochotně jako přijímáme a podstupujeme všechny ty věci, takže skutečně můžou napáchat jako hodně škody. A my to vidíme třeba i u našich pacientek, některé se dostávají jako do dluhu, samoživitelky a tak dále. Jo, ty ekonomické dopady podle mě jako můžou být skutečně jako velké. Já jsem rád, že se začíná mluvit o tom restartu té ekonomiky a toho všeho, protože jedna věc je jako zachraňovat lidi před pandemií, to je jako velmi šlechetné a dobré a proti tomu jako nic nemám, ale nesmí to vlastně jako rozmyslet větší škody, než o tom si myslím, že se dneska už začíná jako naštěstí mluvit, ale v tom vidím trošku jako problém. Budeme to určitě taky sledovat, takže i vám hodně zdraví našim posluchačkám a posluchačům a ještě jednou moc děkuji. Hodně štěstí ve vaší práci a určitě brzy zase na viděnou. Děkuju. Tak jo, děkuju moc krát za pozvání, děkuju. Díky, nashranou.